tenhle díl s těmi toilet opravdu nedává smysl. Děkuji za video. Co se tady děje? Dlouho nebyly žádný nový díly s těmi toilet a na tohle jsem fakt zvědavý. Kamera offline, co se jako stalo? Co se stalo? Proč je offline? To jako vypadl signál? Tam to nějak vybuchuje, o můj bože. Vystřelé rakety, boom! Lasery! Tak tohle je šílený. Bacha! Další lasery. Děláte se mě srandu, tohle je hodně hustá bitva. On mu propíchl hlavu a teď ho někam hodil, děláte se mě srandu. Vystřel po něm laserama. Další lasery, tak tohle jsou masivní výbuchy. Tohle jsou fakt masivní výbuchy, co se bude dít dál? Policie tady všechny seká. O můj bože, další lasery. Za tohle byly nějaký rakety. Bum, seká ho, děláte se mě srandu. Bacha! Wow, co se tam jako dělá, proč ta policie? To je záchod, a od kdy je záchod policie? Já myslím, že záchody jsou špatný. A teď je ten záchod jako policie, to fakt nechápu. Bum, samý výbuchy, tohle jsou šílený exploze, fakt šílený exploze. Tohle, co je tohle, nějaký kamera dron, nebo to je nějaký bot, to vypadá úplně hustě. Co tam vyjelo, to je nějaký týpek s doutníkem. On bude střílet podle mě, ne? BAM! On je nezničitelný ten dron je úplně nezničitelný. Děláte si ze mě srandu. Nabíjí laser. A BOOM! O můj bože. Tak tohle je šílenost. Jseš v pohodě, kamero, jseš v pohodě, doufám, že jo. Co bude dál? Přiletěl tady nějaký další záchod, on všechny se střelí. Tenhle kamera dron, ten všechny se střelí, toaleťák. What, on vyhází toaleťáky, výbušný toaleťáky, to jsem nikdy neviděl. Ha! O můj bože. Co to ukazuje? Tohle nemůžeš ukazovat, to je jako, to je špatný, on jede vlak, ne, ona startuje raketa, ne, co to je, co je tohle, lasery, boom, to je šílenost, střílí po sobě laserama, další laser, o tom je nějaký ochranný pásmo, nějaká ochranná folie, okej. Tam bylo hodně výbuchů. Co bude dál? O můj bože. Okej. Tady máme záchod, ten se tady rozhlíží. Co se děje? Proč lítá tak divně okolo? Tady přiletěl nějaký další kameraman. Ne, to je záchod, ale... Proč má... Co to má za ruce? Já to nechápu. Oni spolu mluví o něčem, o čem mluví? Já jim nerozumím, ten nějaký skibidy jazyk asi, takže nevím, co říkají, ale podle mě je tenhle záchod naštvaný. On po něm vystřelí. Počkat, nebude střílet záchod po záchodu. Proč jdou dva záchody po sobě? Jak to, že jdou dva záchody? Tak tohle nechápu. Jak to, že jdou dva záchody po sobě? To nedává smysl. Tohle je podle mě záchod, jak ten týpek. Proč jdou dva záchody po sobě? Od kdy bojují záchody proti sobě? Tohle je nějaký zvrat, já nevím, proč se to stalo. Proč jdou proti sobě? Ty jste tam střetli ty lasery, já nevím, z jakého důvodu jdou proti sobě, to nechápu, protože záchody mají držet spolu a společně zničit kamery a ne se takhle jako spolu hádat. Co tam přiletělo, nějaký další záchod, BAM! Napral to do něj. Další, to jsou nějaký výbušný, kamikaze, BAM! Můj bože, on dostává hodně. Oni na ně lítají úplně ze všech stran, to nemyslíte vážně. Lasery a je v klidu, jsi v klidu, kámo? Ne, znova se točí. Další lasery. Bum, levej hák, levej, levej, pravej, pravej. Nebo to není kamera, ani reprák, já nevím, ten týpek podle mě je v záchod, tak nevím, proč je proti ním, to můžete vidět, že má, prostě je v záchodě. Proč ty dva záchody jsou proti sobě? On začal nějak žvát, co se s ním děje? Proč tak křičí lasery? Okej, tohle je hustá bitva. On odletěl pryč. Proč ty záchody jsou proti sobě? Kdo mi tohle vysvětlí? Já to nechápu. Co se prostě stalo? Tohle je jeden z těch hlavních záchodů, tenhle tam je už dlouho. Naráží do sebe, dá tam nějaký ochranný štít. Bombardujou se. Jemu se úplně třepe pusa. A ono propíhne, okej, snažil se dobře, ale nevyšlo to. Lasery. Nabíjí se mu ruce, střílí po sobě. Co bude teď? On říká, že konec, čeho je konec? Nabíjí se dál, vyslal nějakou energii.
On říká, že prej konec něco, bum, to zničí, ne? On to zablokoval, on to chytil a vystal to po ně. Proč ty záchody jdou proti sobě? Spojte se a zničte spolu kamery, ne že budete bojovat proti sobě, takhle se vaše síla akorát zmenší, když máte dva obří takhle gigantický megasilný záchody, co dokážou zničit kamery bez problému. Tedy byli spolu, tak je zničí ještě lehčí a takhle akorát mají větší problémy. Já tohle nedokážu pochopit. Co se jako děje? Vyslal meč, OK. On se píchl, on ho ovládl mysl. A on prostě propíchl ten záchod místo toho, aby bojoval, to je hustý. On úplně zničený, jak vypadá, koukněte na to. Nabíjí se, co bude dál. Lasery a BOOM, on ho dorazí. On ho sundal, paráda, on si dal nějaký laser. On se proměnil v nějak, co to je? Co je tohle za záchod? Tak to je ten nejhustější záchod, co jsem viděl. On má plynovou masku. On se úplně upgradeoval. Tak to je hodně cool. A přiletěl tam reprák. OK, tak teď se tam do toho ještě zapojí reprák. Co to je za bitvu? Já to nechápu, já vůbec začínám ztrácet pojem v tom, co se tady v tomhle děje. Začínám v tom ztrácet přehled, protože tohle jsou nový díly po hodně dlouhé době, takže už to tolik nepamatuju. Ale proč ty záchody jdou, proč se, už je tam i TV, tam jsou všichni důležití bosové, o můj bože. Tak se ukažte, ono lítá pryč, bam, dá mu hák. To je šílenost. Co se to děje, tady televize, reprák, kamera, všichni. Kamera je tady, oni je rozehnali, no, sundá si ruku, proč si sundává. On si sundal tu ruku a nasadí si tam, on si tam nasadí tohle, to je z toho záchodu. Tak se ukažte, ono lítá pryč, bam, dá mu hák. To je šílenost. Co se to děje, tady televize, reprák, kamera, všichni. Kamera je tady, oni je rozehnali, no, sundá si ruku, proč si sundává. On si sundal tu ruku a nasadí si tam, on si tam nasadí tohle, to je z toho záchodu. Typa hustě, jako to bych taky možná nasadil, typa mega silně. A odlítá někam, kam odlítá. Kam odletěl? O, tady to je ten TV man. On říká, že to mají vzít do laboratoře. Je to větší než Titánův meč? Jako Titáni jsou ty obří bosové. To oni to někam odnesli, o můj bože, to je šílený. Oni to vzali někam do laboratoře, prej. Kdo tam je? Tam je ten týpek, jak je zničený, ne? Ten záchod zničený, že? On tam leží furt. Kdo tam leží? Jo, to je on, no. Sotva se hýbe. Chudák záchodák. Ten už se moc hýbat nebude, to je mi ho líto. Jak se takhle dopadlo? Jako já to vůbec nechápu, co se tady právě teď stalo, to je úplně šílený. Jak to, že šly ty dva záchody proti sobě, když záchody mají přece držet spolu, ne? A nebojovat proti sobě. Každopádně klikněte na tlačítko lajku a nakupujte nám bouchášu.cz.